Ruční práce, ruční tvoření je v dnešní době elektroniky velmi významným prvkem volnočasových aktivit. Cílem je chuť dělat cokoliv jiného, než sedět u počítače nebo u mobilu. Záměrem dílniček je nejen vytvoření úžasných uměleckých děl, ale hlavně učinění malého krůčku k sebepoznání a možná i sebeuzdravení vlastní duše a mysli. To vše ve společnosti stejně smýšlejících dětí i dospělých. Kolikátý ročník dílniček pořádáte? Dobrý den, je to už zhruba 10. ročník, pořádáme dvakrát za rok, a to adventní a na jaře, jarní dílničky. Jak je to organizačně náročné? No, myslím si, že ano. Je nás tady zhruba 9-10 maminek z Dunajku, z dětského národopisného souboru. A tady ty maminky se na to připravují opravdu možná i půl roku dopředu, protože zhání inspirací, ať už jsou to přírodniny, nebo někde pochytají inspiraci, něco se jim líbí a potom to tady stvárníme. Když sem děti přijdou, co mohou očekávat? Oni dostanou vlastně hnedka u vstupu tady takovéhle kartičky, jmenuje se to adventní dílničky, ve kterých je seznam výrobků, které si tady u nás můžou vytvořit, a vlastně jakmile něco vytvoří, dostanou od té lektorky, která u toho daného stolečku nebo u toho výrobku je, dostanou razítko. Výrobek si potom odnesou na památku domů? Samozřejmě, ty výrobky jsou tak udělané, aby to mohly být buď dárečky nebo dekorace ve svých domovech. V očích dětí byla vidět radost nad vykonaným dílem a spokojenost, že jsou v kruhu svých kamarádů. Zeptali jsme se jich, jak tvoření prožívali. Kolik výrobků už jsi vyrobila? Tak 3. Který z nich byl nejnáročnější? Asi sněhulák. A to je asi druhý výrobek. Pak byl asi trpaslík a teď dělám stromek. Chlapec a ruční práce, to je taková rarita. No, tak jako mě takové vyrábění docela aj baví. A aj malování mi baví, jako. A na dílničky chodím. Kolik máš roků? 10. Baví tě ruční práce? Ano, moc. Aj ve škole mě to baví. Co už jsi dneska vyrobila? Vyrobila jsem skřítka, stromeček ze šišky a sněhuláka. Který z toho byl nejnáročnější? Ten skřítek, pak sněhulák a pak ten stromeček ze šišky. Pro všechny účastníky byly k dispozici různé techniky. Lepení, stříhání, balení, nažehlování, zapékání a spousta dalších. Své místo k tvoření měli i dospělí, kde již byla výroba náročnější. Zde pomáhala paní Jitka Benová. Paní Jitko, my jsme se dozvěděli, že jste hlavním tahounem akce. Kde zháníte inspiraci? Tak inspiraci různě na veletrzích, nebo občas nějaký kurz někde vypíšou, nebo ze školy na školení jedu na tvoření, na výtvarné, na pracovky, tak různě. Jak je náročná příprava materiálu na výrobu stromečku? Tak stromeček zrovna je takový nejtěžší, protože tam se ty jednotlivé lístky musí vyřezat. Ale na to máme taky přístroj, který nám přitom pomáhá se šablonama. A potom už tak jakože postupně po večerech, takže to se tak jako střebá. Kolik večerů tomu musíte věnovat? No, tak těch je hodně, to by vám asi řekl nejlíp manžel. Materiál jako sbírám celoročně, že jo? Šišky, když padají, tak sbíráme šišky, když má někdo ruličky od toaletního papíru, tak ruličky, kelímky, prostě materiál střádám pořád, no. To máme plnou půdu. Ruční práce a výroba vánočních dekorací již dávno není výsadou pouze žen. Do díla se zapojili i muži. Muž a ruční práce, jak to jde k sobě? Jde to úplně v pohodě, akorát se toho člověk nesmí bát. Vyrábíte rád vánoční výrobky? Ano, my celá rodina na tom pracujeme, vyrábíme si všechno tak nějak doma sami. A teď se zeptáme, jestli tatínek říká pravdu. Ano, opravdu vyrábí vánoční výrobky? Jo. Dílničky v Dolních Dunajovicích jsou velmi populární, proto je maminky z Dunajku pořádají dvakrát ročně. A tímto bych vás ráda pozvala na další dílničky, tentokrát na jarní dílničky, které budou 14 dní před Velikonocemi, a jedním slovem, přijďte si zatvořit.